Po období relativního klidu, kdy byl tachovský útulek poloprázdný a dařila se jedna adopce za druhou, mají už Mudliny znovu plno. Zároveň tady začaly první stavební úpravy související s chystaným rozšířením. V současné době máme útulek naprosto narvaný, máme pejsky i v dočasných péčích. Jeden z nich dnes odjíždí do nového domova, takže se další místečko uvolnilo, ale jak říkám, jsme narvaní a práce je u nás opravdu dost. Mezi útulkové nováčky patří například dvojice německých ovčáků Pes Tibet a Fenka Bowie. Do Tachova přijeli až od Brna. Dovezl je nám pan Marek z útulku Tibet, oni u nich místo neměli, takže hledal umístění pro tyto dva psy v zoufalém stavu. My jsme věděli, že budou hubenější, ale to, co jsme viděli potom na vlastní oči, nás teda naprosto šokovalo. Konkrétně pejsek má upilované všechny zuby, včetně stoliček. Jeho věk se kvůli tomu určuje jen stěží. Pes byl silně vyhublý, podvyživený, v pase měl 10 cm. Já jsem nikdy v životě neviděla takhle vychrtlého psa. Lezly mu žebra, má staré zranění od pokousání a různého poškození zřejmě z toho, že byl permanentně zavřený a ovčáci jsou velice chytrá zvířata, takže se musel nějak zabavit. Ty zuby jsou taky následek toho, že byl trvale zavřený. Fence je zhruba 6 let. Při příjmu na tom byla podstatně lépe než Tibet, a to jak po fyzické, tak psychické stránce. Je docela veselé povahy, umí základní povely, je vidět, že se o ní nikdo v minulosti i staral, něco jí naučil. Pes je na tom mnohem hůř, bojí se určitých pohybů, bojí se, když má jít někam ven, není si jistý, kam přesně jde, takže s tímhletím bojujeme, ale máme skvělou venčitelku Lenku, která se mu věnuje každý den a učí ho novým a novým věcem. Láskyplná péče útulkového týmu je na obou ovčácích vidět na první pohled. Do 2 týdnů by měli mít připravené inzeráty a Šmudlina jim začne hledat nové domovy. Kdo má rád ovčáky a je to jejich srdeční záležitost, tak může pomalečku koukat na naše webové a facebookové stránky. Zatímco Tibet a Bowie si budou muset na své nové páničky ještě nějaký čas počkat, krasavec Argo se o víkendu dočkal. O zhruba 10letého kříže Bula se v takzvané dočasné péči starala paní Eliška, která předtím dlouhé měsíce usilovala o odebrání Arga jeho původním majitelům, což se nakonec podařilo. Byl to těžký boj, dlouhý boj, protože byl Argo taktéž silně podvyživen a byl nemocný, už se zmátořili plní síly a ozvala se nám rodina od Karlštejna a dneska jel do Podhradí. Jak už zaznělo v úvodu, u Šmudliny začaly také první stavební úpravy, které souvisejí s plánovaným rozšířením tachovského útulku. My jsme tento týden dokončili oplocení nového pozemku. V příštím týdnu se bude dělat betonový plot mezi novým a současným výběhem, aby to bylo pro psy bezpečnější. A v příštím týdnu jedeme na exkurzi do jiného psího útulku, kde mají vnitřní ubikace, aby pan projektant mohl začít malovat projekt na novou budovu psího útulku. Jen oplocení přišlo na zhruba 180 tisíc korun. Bez pomoci sportovců, dárců a dalších podporovatelů by to samozřejmě nešlo. My jsme dostali finanční podporu od Rozběháme Česko ze závodu Lescross 77 tisíc a také jsme dostali z nadačního fondu z projektu Psí přání 72 tisíc taktéž na oplocení. Takže zbytek si hradíme z vlastních zdrojů, ale spoustu fanoušků nám cíleně na plot přispělo. Já bych chtěla všem moc poděkovat a můžou se k nám všichni přijít podívat, jak už máme krásně uzavřeno. Stavbu nové budovy s vnitřními kotci a dalším potřebným zázemím by tady rádi zahájili ještě letos. Záležet bude hlavně na tom, jak se podaří získat všechna potřebná povolení a další dokumenty. Dále bychom chtěli pořídit stavební buňky, kde budeme mít kočky, které budou mít taktéž výběhy, ale kočky jsou otázka dalších několika let, takže v první řadě vnitřní ubytování pro psy, potom kočky a pak někdy slepice z klecového chovu.